Takže ahoj lidi, zdraví vás Mufa, vítejte již u 8. dílu z naší série na hru LEGO Lord of the Rings. Tak se dejme do toho. Minulém díle jsme si ochočili Glooma, takže teďkom Gloom je s náma. Tak se vydejme na věc. Nejdřív pozbírám pár svých ťuplíků. A Gloom může procházet skrz. To se vyplatí. Tak pojďme, hoši. Dokážete se tam prodít, že jo? Ne, nedokáže. Sakra. Proč se správně same? Tak začni s kopání. A získali jsme kýbl. Nová věc získaná. A chápu. Sice nevím, jestli ty zelený plameny by šly uhasit jenom kyblíkem vody, ale dobře. Prodí se tím močálem, to musí být zázrak. Kde je Gloom? A další. Zase musíme někde nabrat vodu. Budu hádat. Tady nahoře. Ale nestačilo by nabrat jenom tu vodu z náhodného potůčku nebo z močálu. Bylo by to stokrát lepší, lehčí teda, ne lepší. Tak, rozdělej oheň. A schoď strom. Tak. Vyskoč, seber tuplíky, naber vodu. Můžeš znova vylézt, díky. A teď uhasíme oheň. To za Gloomem musí zůstávat zelený plameny. Tak. Ne. To zvládneš. Frodo to zvládlo. Same. Ty to taky zvládneš. Určitě. Tak. Oj zase. Gloome. Co jsi to jedl? Že furt se toho zůstávají plameny. Vyskoč prosím tě z té vody. Ještě by si se mohl zranit. Většinou zabírá metoda hledejte ťuplíky. Pro většinou, kde jsou ťuplíky, tak tam je to správně. To bude zase něco probíhat tu dyma. Tak. Skočit sem. Ne, to zvládneš, same. Jak... To jak daleko vyskočil? Sám je mnohem ohebnější, než jsem čekal. Vyskočil tak dva metry daleko. Nevím, jak je to ve světě lega, ale umí skákat i házet. Tak, pojď. Jo, Gloome, jdeme za tebou. Neboj. Gloome je celkem šikovný pomocník. Dokáže změlčit vodu. Jak víme, tady si lidi musí dávat pozor na světlíčky. Protože je to hodně nebezpečný. U světlíčku. Frodo, prosím tě, nech sama umřít. Když by to takhle bylo ve filmu, že by nechal prostě
z fleku by nechal Frodo zemřít sama. Proč? Proč se právě zapálila voda? Může mi to někdo vysvětlit? Může mi někdo vysvětlit, jak se může zapálit voda? Všechno jsem pochopil, když se zapálilo na povrchu, ale vodu fakt nepochopím, jak se může zapálit. Jakože mordorský močály jsou tak silný, nebo tak mrtví, že můžou hořet. Tak. Samé. Ne, vyskoč z té vody. A teď naber vodu do kýble. Tak. Hodnej kluk. A teď to vylej do ohně. Frodo, můžeš kdykoliv jít za náma, když se ti bude chtít. Už se mu chce jít. Tak jo. Glume, prohrabej to zase. Zase budeme muset sehnat vodu. Jo. Zase budeme muset sehnat vodu. Tady musíme schodit tohle. Tady jsme se dostali do kostry. Tady v kostře uděláme tohle. Čímž vyplavíme hlavu. Pak. Tady na to nemá nikdo dost síly. Se zde přítomných, leda, že by pomohli všichni tři. A tudy. Nabrat zase vodu. Jediná voda v Mordoru, která asi není evidentně špinavá a ani nehoří. Tak. Polej oheň. Hodnej. A jdeme dál. Už zase Glume zapálí vodu, že jo? Jo, už zase zapálil vodu. Super. Pojď sem. A sem. Frodo, tady je to na tobě. Hodnej. Odbírej ťuplíky. Ty zatáhni za to a vytáhni tu vodu. Tolik vody a naplní se tak málo. Naber vodu. A můžeme jít opět dál. Půjdu dál a dál. Ještě hvězda. Fajn, já budu to zpívat. A vylej tu vodu. Glume, nech tu rybičku. Teď to bude pozor na světlíčky, pánešku, že jo? Frodo byl nejméně nápadnej ze všech. Je to prostě kus trávy, co pochoduje za pomocí něčeho. A je nazvůl na drakovi. Ten určitě je nejnebezpečnější z nich, bych řekl. Díky, Samé, jsi vážně kámoš, že se schováváš. Chcete se schovat před tím jezdcem? Tak, a hezky znova. Vlastně Frodo má něco jako neviditelný tlač z Harryho Pottera, ne?
Dalo by se to tak nazvat nejspíše. Protože ho to udělá skrytýho před nepřítelem. Stejně jako Harryho jeho plán. Tak. Pochoduj. Ten močál nemůže být tak hluboký a nebezpečný, jak bychom čekali. Už zase se musíme schovat. Samé, schovej se. Dělej, že jsi dřevo. Uf, neslyšel nás. Měli jsme štěstí. Pojďme dál. Zvláštní, že nás teď nevidí. Pšš, musíme být potichu, jinak nás odhalí. Jinak nás odhalí obrovský drak. A nemáme šedý strážce, který by ho porazil. Jak ten chudák nemá ani šanci najít tu správnou cestu. Samé, budeš tak hodný a schováš se taky. Schovej se, díky. Odhalit nás nemůže nikdy. Ani ty barvy vody, která se mění vždycky, když do ní Gloomvej, ty si nevšiml. Gollum. Gollum, ne Gloom. Gloom je Pokémon. Schovej se do jeskyně. Samé, schovej se do jeskyně spolu s Frodem. To zvládneš. Než teď nikdo si nás nevšimne. Nikdo si nevšimne nenápadného světla z jeskyně. Tak, hezky znova. Pochodovat dál. Pochodovat, abychom vyhráli. A splnili si sen. Fajn, žádný sen si plně nebudeme, ale... Ale pochodovat musíme. Teď samé. Větev. Větev je na tobě. Můžeš jít na druhou stranu? Kudy? Frodo? Teď můžeš projít. A zničit strom. Celkem silný hobit, jedinou ranou sejmul celý strom. Tomu se říká silný hobit. A oni se nepamatuju, že by ve filmu zničil celý strom. A tohle je Lego svět, to je něco jiného. Divím se, že se nás nevšimne fakt. Možná má slepýho draka, nebo jsou opa slepý. A nebo... Prostě nás nechce vidět. Když budeme dělat, že jsme neviditelní, určitě nás nikdy neuvidí. Cože? Jak jsi se mohl utopit? Vždyť pochoduješ ve vodě, kterou vyznačil Gloom. A už chápu, proč jsi se utopil. Gloom nás určitě podvedl a tu vodu udělal schválně hlubší. A ne tak měl to, jak by měl. Zapal to. A je to. Hodíky, dejte sem. Frodo zamaskovaný. Všichni jsme nenapadní. Pšššš, ať si nás nevšimne opět. Nevšiml jsi nás, to bylo štěstí. Sebereme všechny čuplíky a pokračujeme v cestě. Z hůru do Mordoru. Za pomoci týpka, kterýmu bych nesvěřil ani svoji kočku. Počkat, já mám psa, ne kočku. To je jedno. Je to určitě to samý. A teď tudy.
Všimli jste si, jak se začínají ty, jak se to začíná prodlužovat? Neustále. Pardon, teď jsem to musel střihnout, potřeba jsem si kejchnout. A nechtěl jsem, abyste dostali ohlušení mírný. Zakopej tu kytku Poison Ivy, ať vyroste nádherná nemasožravá kytka, která nám pomůže v záchraně. A teď si zahrajeme za týpky, co budou ničit slony. Znič to. A vytvořka. Káčkem něco zajímavého. Tak jsme nahoře. Teď jste na filmu. Sejmeme jednoho, sejmeme druhýho, sejmeme třetího, sejmeme čtvrtýho, vezmeme lano, vytáhneme se nahoru po laně, sakra, vytáhneme se nahoru po laně, zautočíme na tohle týpka, utkáme se s ním v souboji a schodíme celýho slona. I když tady neukázali přímo smrt toho slona. Což je dobře, co? Protože by to nebyla LEGO hra, když by tam umřelo LEGO zvíře, co? Ale tady umírá víc postav než... Tady to umírá víc nepřátel, než umřel za celý film, ne? Myslím, že možná jo. Tak, lano. A vzhůru znova nahoru. Tak se předveď, další. Nakonec tak moc silní nejste, co? Tak pojď, ukaž se. Ukaž se. To je souboj století. Kdo vyhraje pěstný souboj? A slon prohrál. A utíká. We've lingered here too long. Who are you? We are hobbits of the Shire. We set out from Rivendell with 7 companions. One we lost in Moria. 2 were my kin. A dwarf there was also, and an elf. And 2 men. Aragorn, son of Arathorn, and Boromir of Gondor. You're a friend of Boromir? Yes. It would grieve you then to learn that he is dead. Dead? Who is my brother? 2 halflings, and a host of men at my call. The ring of power within my grasp. He's gotta destroy it! That's where we're going! Into Mordor!
Osgiliath is under attack. They call for reinforcements. The ring will go to Gondor. Tak, konec. A odemkli jsme nový postavy. Faramir, Madril. A nový charaktery si můžeme používat. Jestli je odemkneme. Jsme jenom z půlky hrdina. Nezískali jsme žádný pustle, ale získali jsme nový nástroj pro běh dřevěnýho kýble. Získali jsme taky nějaký cihličky. A můžeme pokračovat v příběhu, pokud tam nebude animačka, tak a scéna. Tak, tohle bude pro dnešní díl všechno. Já se s vámi loučím, mějte se krásně a zatím čau.